Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze série ARK Survival Evolved. Jsme tady u dílu, který se jmenuje Stavíme domeček Part 2. A jak můžete vidět, jsme přesně tam, kde jsme skončili minule. Máme tedy už postavené tahle základy takového našeho malého prvního domečku. Máme tady dané zdi takhle, tady jsou kameny a tady máme dané i dveře. Já si přepnu zase pohled, takhle, abych jsme viděli naše ruce. Teda pokusím se. Ano, výborně. Tak, a tady si tahle otevřu. Ne, neotevřu, ale otevřu. Tak, a tady můžete vidět, zatím tady v domečku ještě nic nemáme. Bude tady určitě nějaká postel a uvidíme, co sem ještě budeme odzdát. Tak, teď se pokusíme zavřít dveře. Ježiš, teď se ještě rozmlátím. Tak. Výborně, zavřeno. Tady máme ještě ten náš starý spacák, které jsme v něm minule spali, a naše táborové ohniště. Tak se tedy podíváme, co musíme udělat. Máme postavit střechu. Tak, to vlastně víme už z minule. A střecha je tady. Tak, potřebujeme teč. Protože to znamená, že budeme takhle si vezmeme naši super sekiru a zasprintujeme k nějakému stromu a pokácíme ho. Získáme teč a ještě asi budeme muset nazbírat i nějaké rostlinky, abychom se vlastně nějak získali ten fíbr a mohli dále pokračovat se stavbou střechy. Jsem zvědavý na další úkoly, dál jsem to nehrál za kamerou, takže všechno, co tady vidíte, je vlastně i z mé strany úplně poprvé, pokud se tuto hru nehráli sami. Ježíš, co to vidí? To vypadá, jak kdyby jsme byli přetížení. Něco můžeme vyhodit, ty torčky tady můžu vyházet, těch mám dost, to je zbytečný. To jsem vlastně mohl vyházet doma, no to je jedno. Teda, já tady mám materiál, já mám 100 dřeva, o můj bože. Tak třeba můžeme dát nějaké dřevo na ohniště, ať si ušetřím tu hmotnost, protože to je šílené. Ježiši Maria. Tak, doběhneme takhle k ohništi a zjistíme, jestli si můžeme tady takhle, jej, nechat, tak, můžeme tam transfernout všechno. Dobrý, může to být tady takhle uložené. Ano, je tam 100 dřeva, výborně. Tak, a jaké máme my hodnoty? Jídlo, o, my jsme žízniví, takže si doběhneme takhle hezky k vodě a napijeme se. Rychle tam, dobrý. A ještě zjistíme, jestli máme plný vat. Tak, fil. Tak, je to naplněné. Výborně. Tak, a teď musíme najít, hele, želva. Zautočíme na želvu. Tohle skopím. Tahle. O, ježiš, to po mně jde. A to si můžeme pátně. To je spontánní, zautočím na besty, ježiš. Už jsem dostal tak krvavou hlavu, když toho se přidává další. Teď utečeme želvě. Řekl bych, že asi jo. Jo, dobrý, utečeme želvě. Ale jdou po mně pořád. Asi ještě dlouho budou. Takže rychle utečeme. Ježiši, proč mám dole? Vedle životu a všeho tady z toho i nějaký náboj? Konečně naše statusy a jídlo ještě můžeme jeden. A jenom to můžeme zahodit, protože už to bude zkažený. Ježiši, dobrý, už toho nechali, doufám. Doufám, že mi nezničí domeček. Měl jsem je nechat na pokoji, byl to špatný nápad. Špatný nápad. Tak, jdeme dále kácet tady to... Jasný, defekty, co to znamená? Ježiši, už se na mě zase přiblíží ta velká bestie. Rychle pryč. Ježiši, ona je fakt rychlá. Želva jedna, ona po mně jde normálně. Tak, ještě rychle. Teď? Potřebujeme teď? To jde po mně. Já si budu muset zabít, dámy a pánové. Já nevím, co tady má. Tak zkusíme tahle palici? Už se na to vypadla. Zkusíme se přiblížit. Zkusíme ji umřít. Zlá želva, mě tady následuješ. Co tím kopí? Tady to ubírá palice 5. No tak kopí je každopádně lepší, dám na pánu.
používejte na zvířata kopí. Já si myslím, že ta palice je lepší potom na třeba opravdové lidské nepřátelé. Multiplayeru vlastně na opravdové lidi, na hráče, a nebo potom jakoby na PCčka, na počítač. Počítač řízené postavy. Tak, to už bude počítat, že se mi nezvíčí do kopí. Takže tohle je opravdu velmi odolné zvíře. O, výborně. A teď z toho získáme i maso, výborně. A kůži, to je taky super. Ježiš, jsem nějaký unavený. Tak. Tak můžete vidět, kopí se nám nezničilo? Ne, on je nezničitelné najednou, to je dobré. Tak, tady si asi vezmeme sekiru. A jdeme najít další stromy, musíme kácet dál. Tenhle vypadá zajímavě, z toho by mohlo být hodně dřeva. Kácíme, ježiš, to bude rychle, takže i tohle. Musím jít blíž, pajdáku, jdi blíž. Tak a kácíme. Připadám si jak nějaký pravěký dřevorubec na pláži. Takových stromů na pláži, viděli jste to někdy. Tak, musíme najít ruku, tak. Jak jsem to nevybral? Ano. A musíme jít sbírat ten takzvaný fever. Fever? Můžete mi tak prosím do komentářů napsat, co to znamená. Jsem pořád tak línej a takový velký lajdák, že jsem si to pořád nepřiložil. Kdybyste byli tak hodní, hoďte mi to dolů do komentářů. Moc děkuju. A když už o tom vlastně mluvím, teď je úplně nejlepší, nejvhodnější doba na to, abyste zmáčkli tlačítko To se mi líbí. A nebo dokonce, pokud jste na mém kanálu noví, určitě dejte odběr a zvoneček, ať neprošvihnete nic z obsahu, který se budu dále snažit nahrávat. Teďka mi to pár dnů dokonce jde a vlastně bylo video každý den, což je super. Snad vás to baví stejně jako mě. Je to teda trošku makačka, protože já mám ještě nějaký další povinnosti, kromě YouTube. Ale jinak dobrý to je, jako tohle. Můžete mi říct, no, už to sbírá výborně. Tak, ještě tady sebereme teda trochu fíbru a pak teda už bychom mohli postavit konečně tu střechu. Uvidíme, co nám dá hra za další úkol. Když vlastně doděláme střechu a jestli tam budeme mít jako postavit nějakou postel třeba, nebo co byste řekli, já vůbec nevím. Tak, tohle to tady pozbíráme a koukneme se na crafting. Tak, na střechu už máme. A vypadá to, že toho máme i dost málo. Já vůbec nevím, kolik to... Musíme jednu vycraftit a podle toho potom uvidíme, kolik toho budeme potřebovat. Teď jsem ztratil, kde bydlím. To je nějaký udýchaný. Zkusíme teda proběhnout třeba tady nějakou soutěžkou. Já si myslím, že bydlíme tady. Jsem defected? Co to znamená? Tak, dobře. Zkusíme si otevřít naše dveře, výborně. A tady si vycraftíme jednu střechu. Jeden díl střechy. Vůbec nevím, jak to bude vypadat. Tak, inventory a inventory a place. Jo, aha. Počkejte, jenom takhle jako to ani nebude špičaté. Teď jsem zmaten. O, takže budeme potřebovat 4 kusy. Což znamená, když se na to takhle podíváme, tak jako fever a wood nám bude stačit, ale ten fetch, to budeme potřebovat jako, fakt jo. Tak, tady se počíná zavřít dveře, výborně. A fetch, takže to jsme získávali z. Koukneme na to, tak, co potřebujeme opravit. Všechno tady opravíme, a to všechno v pořádku. Tak, opravujeme. A tohle není potřeba opravovat. Výborně, takže. Zase, palma, jdeme na to, teč. Dřevo, jo, dobře, jeden teč. Toho teče padá hrozně málo, tyjo, To bude hodně dlouhý, dámy a pánové. Pojď, dávej. Tyjo, prostě třeba na jeden ten díl střechy budeme muset pokácet 10 stromů a to je hrozně moc. Protože ten telefon to ovládání hry úplně není nejlepší. A jak už taky někdo psal, ta hra prostě není dobře optimalizovaná. Aha, já jsem zase přetížený, o můj bože. Koukněte si, jak se pomalu plazím. Já zase musím mít třeba k tomu ohni a hodit tam něco, protože... Jo, že musím něco zahodit. No to počká. Hned jdu něco vyložit. Jsem zvědavý, jestli se tady dá třeba vycraftit něco na ukládání. Ukládání, víte? Tady je jednoduchá postel a tady to se bude moc naučit. Takže naučíme se postel a naučíme se... Tady bude něco jakoby na... Jak bych to řekl? Na uskladňování věcí, takže jako bedínka prostě. Takže půjdeme sem, takhle, tak, zpět a craftění.
Jo, a bedínka. A na to nemáme dost feče. Aha, tak jo. Tak. Takže stejně zase jdeme ven a do ohniště hodíme dříví. Já myslím, že toho dříví máme fakt jako. Takže to by to mělo být úplně v pohodě. No jasně, mám. Takže tohle. A až bude potřeba dříví vlastně na tu střechu, tak... Proč to tam nejde dát? O můj bože. Tak zkusíme něco sníst. A to bude v pohodě. Nevím, co tady všechno tahám sebou. Kámen to asi nepotřebuju. Co ještě tady je? Tady nějaký, to se bude hodit, to je něco. Tady ty kůže mám, z toho určitě také něco potom bude vytvořit. A mám, že přijde mi, že se začíná nějak smrákat. To je ještě chviličku a už tady bude úplně tma. Co je? Co mi tady brání pro běhnutí? Tak, dobré. Oh, dobrý, už zase můžeme běhat. Úžasné. Banánový strom. Ne, hlavně. Nesekej sekirou do kamene, jo? To jí stupíš, kámo. Takže jsi sice nevrtálec, nebo nějaký neandrtálec, jak to říct, když má ten čip vlastně v té ruce, že zase takový neandrtálec není, ale... Tak. To by taky jako prostě mohlo, že ta kamená sekera na ten kámen asi úplně nebude nejlepší. Sekira, takže... Ne. Tak. Jo. Tak já nevím, třeba jestli bych neměl někde do vnitrozemí spíš kácet ty strany, protože tady tím palem získávám fakt spíš to dříví a toho je fakt hodně. Třeba tady z těch malých palmiček to vypadá, že to docela jde. Nějak tak zhruba půl na půl. Já zase musím něco vyhodit. Takže třeba, no tohle můžu tady vyhodit prostě. No a najednou mám kotel místo. Jo, tak. Jsem zvědavý, kolik toho ještě budeme potřebovat. Takže pokácíme tohle a podíváme se, jak jsme na to. Šup, šup, šup. Takže, crafting. To je jednoduchá postel, to nás teďka nezajímá. Tak a tady máme střechu. Jo, a chybí nám ještě dva teče. Dva teče. Tak, nějaký stromešek. Třeba tenhle. Díky. Jsem to slyšel. O můj bože, ježiš, to je tenhle dinoš, uf, jsem se lekl. Tak já myslím, že jsme asi v pohodě a můžeme utíkat. Tak, šup k domovu a snad ještě stihneme postavit tu střechu, než se úplně setne. No to ale nevadí, jo, já tam můžu zapálit ten oheň, to se tam můžu tak jako tak. Takže. A zapálit oheň. A máme tam takového dřeva, že si myslím, že to tady bude hořet celou naší sérii, takže úplně v pohodě, na klídeček, tady může mít pořád zapálený oheň a nikomu to nebude vadit. Já tady ještě vlastně do toho ohně můžu přidat nějaké to maso, aby se udělalo. Tak, a chci ho tam dát všechno. Tak, tohle si můžu vzít a tohle tam přidám. A takže teď tam vařím, takže super. A zatím se teda dostaneme tahle dovnitř, Ježíši Maria, a kraftíme střechu. 3 kusy střechy. Tak, to mělo být v pořádku. Tím si splníme další bod v tomto questíku. Tak. Druhá, a ještě nám chybí jeden. Musíme si opravit taky sekiru, protože je hodně zničená. Dobře, tak. Půjdeme do inventáře a jdeme umisťovat střechu. Dobrý. A dobrý. Tak já myslím, že hotovo. Příbyteček, to stačí. Tak, a my teďka nemáme vůbec nic. Jo, jasný, my jsme si udělali level up, takže mám teďka problém docela tady s tím a ještě jeden level up třeba na zdraví, jak máme více zdraví. Tak, a tady máme 22 bodů, tak co tady máme? Tohle vypadá jako prak, mortar and pestle. This simple stone contraption can be used to bring resources into new... Dobře, tak to bude nějaký něco na craftění, jakoby. To máme. A tohle nám zvyšuje zdraví a tohle je prač. Jo, tady jako bude střecha a tady je luk za 11, jo. Tady kamenej ten, jo. A tady si musíme sehnat někde luk. Dobře. A co máme teda za další úkoly? Tady je to nějaký bonusový shop, to nás nezajímá. Dinoš tady chodí.
Tady se nám dělá to maso. Tak já myslím, že si třeba můžeme prospat. Počkat, my tady máme hlad někde. Jo, my se musíme napít. Takže jdeme do inventáře, vybereme tady tohle a vypijeme to. A sníme tady trochu tohle. A tady z ohně si vezmeme nějaké maso. Si beru. A už to jim. Pojďme na to teď. Jo, a rovnou si můžu dojít doplnit do vody vlastně ten můj vak. O, začíná mi být zima. Aha. Teď už dokonce mrzne. Ježiši Maria, ono mrzne. To na mě něco zaútočilo, nebo je mi fakt taková zima? Tak rychle tam. Lepší. Co to je? Oh, do not eat. This must have a use, right? Aha, to má nějaké použití. Jo, tohle nám ubírá život, to je asi zkažené. Jak se to jmenuje? Jo, jasně, no, tak to můžu zahodit. Jo. Tady můžu přidat další dřevo. Co je tohle? Jsme na tom s hladem. Jo, jídlo je dobré. O, ježiště, tohle jsem skočil do ohně. Tady nechci uhořet. A proč tady nemáme žádné nové questíky? Mě trochu mrzí. To si postavili teda příbytek. A teď bychom se tam mohli dát vlastně ještě tu postel, jestli to stihneme. Tak, co potřebujeme na postel? Musíme najít. Tak, tady je jednoduchá postel. Teď fibr a kůži potřebujeme. A těch kůží máme jenom 16. Ježiši, tak to musíme najít nějaké zvířátko. Musíme si také opravit sekeru, protože koukám, že je dost poničená. Aha, my nemůžeme opravit. A zase na to potřebujeme teď, dobře, takže nejdřív si opravíme nebo nejdřív jdeme ulovit tady dinosaura. Ne, palici si na to nevememe, protože oštěp je účinnější. Tohle by mohlo být hodně používat. Level 8, ježiš, on mi utíká. Kde je? On běží do mého bydliště. Zlý dinosaurus, přímo do slavy. Potřebuju kůže, promiň. Děkuji. Mě se zničilo. Zničilo se mi kopí a to mělo být nezničitelné. Tak, kůže. Dobrý. Takže si musíme vytvořit kopí. Crafting. Vycraftíme si jedno kopí, opravíme si doufám sekiru. Tak, inventory, máme to tam. A potřebujeme si opravit tady sekiru, tady to je špatný strom. Tak možná si mám tady pochodeň, protože vůbec nic nevidím. Super, tak. Já už je teda tma a tak, ale musím se dostat někam dál pro nějaké větší stromy, protože tady mi přijde, že už jsem to všechno vytěžil. Jdeme na průzkum, dámy a pánové, vybrali jsme si úplně tu nejlepší dobu. Tak jo. Ale tohle vypadá jako velký strom. A z toho je jenom dřevo. Vypadá jako jenom dřevo. A jeden bek, aha. Tak my asi vážně potřebujeme ty malé, protože... Což z tahle vemu? Aha, z toho získáme tahle jako jídlo. Aha, i ten fibr. A jak to nám asi k ničemu. Takže potřebuji asi ty malé palmy, tak na to koukám. Na ten fetch. Fetch. Pořád nevím, jak se to vyslovuje, to je hrozné. To je hrozná ta vyslovnost. Tak co tady, nespadneme nikde. Tak a tam můžeme vidět náš malý příbyteček. Ježíš, jestli tady spadnu, tak asi umřu. Já padám. Ještě dobré. Teď už padám. Dobré, ani se nestalo. To je super. To je pohoda. Takže se teďka vydáme tady někde po pláži zhruba. Ještě bych teda v tomhle díle určitě chtěl... Jsem tady slyšel nějaké zvíře, oh můj bože. Už začínám pohybat. Tak, a teď nás to jde opravit. Jo, už to nejde. A na vyrobení postele, to je střecha a tohle je jednoduchá postel. Potřebujeme ještě 15 kůží a daleko víc teč. Ty kráso, 80. To je hodně náročný tohle. Tak já si myslím, že tady to asi dámy a pánové střihneme a já to zatím za kamerou nahraju, jo? Jo. Hned se vám ohlásím zpět. Ježiši, tam je zase nějaký pterodaktyl, druhý.
třetí. Tyjo, tady má nějaký hnízdiště, ne? Tady jich je. Hele, co to je? A sebrali jsme mu vejce. Aha, už jde na nás. Kde je? Schválně si zvládnem zabít, to je určitě nějaká matka, my jsme jí právě sebrali vejce. Dobrý. Jo, to je souboj. Dobrý. Sakra, pojď. O, můj bože. Dobrý. Dobrý. Dostali jsme ho, tyjo, to bylo. Doufám, že máš kůže. Dej mi tvoje kůže, dobrý. Jasný, takže když jim sebereme vejce, tak na nás začnou nalítávat. Hele, Dodo. Co to? Aha! Aha, oni mě... Jak já se okočím? To já se taky asi neumím. Ježiš, se mě chtějí zabít. Nechte mě. Aha, pojď Dodo. To budeš můj další. Děkuji. Potřebuji ty kůže, promiňte. Tak tady na mě zase něco nalítává. Snad ne. Jo, to bylo života. Najednou. Tyjo. Myslím, že bych se asi měl pomalu vrátit, protože tu jsem fakt daleko. Jdu si zkusit vrátit, jo, abych to ještě našel. O, můj bože! My to kopí můžeme i házet? To jsem nevěděl, to je úžasný. Hele, už jsme tady. A zkusíme to, zkusíme, ježiš, dobré, přežili jsme, húf. Dámy a pánové, už jsme se zase dostali domů. Tak, tady nám stále hoří oheň. Nechci toto. Tady máme maso, všechno vememe. To můžeme sníst. Tady naházíme. Tak to všechno hodíme. Spoustu masa jsme nazbírali. A to dostaneme, takže budeme najedení. V pořádku. A co jsem to chtěl? Já jsem něco chtěl udělat teďka. Jo, aha, my ještě ten oheň musíme zapálit, jasně. Light fire. Doufám, že nám to tady nechytne. My ten oštěp můžeme i házet. A máme tady něco, po čem bychom to mohli hodit. Musíme se vydat tudy, třeba jestli něco najdeme. Tak, ještě se napijem radši. Dobrý. Tak, co tady můžeme najít? Nějaké zvířectvo. Co většího, abych to trefil. Vůbec nic. Safra. Co třeba tudy, ale kousek do vnitrozemí. Hele. Ježiši, co to je? Ne, dobrý. Ty kráso. Takže my si těch oštěpů můžeme udělat více? No to je úžasné. Takže vezmeme palici. A dáme se dát do toho, ještě musíme ulovit tohle dinoše. Tyjo, ty je rychlý. Pojď sem. A tady se určitě seknul. Teď se nemůže bránit. Parasaure. Parasaure zůstane a vrátí můj oštěp. Tak toho mají, o. Počkej, on je teďka se mnou? Ne, promiň. Ježiš, já jsem je zabil oba. Tak to jsem nechtěl, to jsem chtěl. Počkej, on ještě žije. Já jsem zabil kompu. Ježiš, Marie. Jsem hrozně vrát. Aha. Jedna rána a takový kill. Dej to sem. Dej sem ty kůže. Hezky, dej to sem. Ukládání, tu máš.
A asi jsem se tam mohl říct nějakou sekiru nebo tak něco. Jsem prošel zničené, to příště musím opravit, pro boha. Tak, kůže. Dobrý. Tak jo, kůže. A jak jsme na tom s craftingem? A co postel? Ještě nemůžeme. Ježíši Maria, nám teďka chybí zase ten teč. Dámy a pánové, já to vidím, že už nahrávám docela dlouho. Tady, o, je hezká fauna a flora. Je to tady takové hezké, ten ostrov. Uvidíme, už se těším v budoucích dílech, až se dostaneme i do vnitrozemí. Ale co je tohle za to? Ježiši, to je nějaký předchůdce varana, akorát o hodně vyšší. O, můj bože, teď se bojím. No, každopádně, dámy a pánové, myslím, že tady pro dnešek skončíme. Udělali jsme toho, no, ne toliko, co jsem chtěl, ale zítra, nebo tahle, zítra je pondělí. V úterý je taky den, prostě jo, nemůžeme pořád hrát takhle. Koukejte, tam je nám hoří dům, ježiši, nám hoří dům, pomoc. Dámy a pánové, pokud se vám tato epizoda líbila, zanechte like, komentář, nebo dokonce odběr. Budu za to nesmírně rád, hashtag cením a vidíme se u dalšího dílu v úterý. A zatím, čís lidi.